Ahoj, vítejte na mobilenet.cz. V dnešním krátkém videopohledu si představíme smartphone s Androidem HTC Legend. Tentokrát si k telefonu nebudeme ukazovat příslušenství, protože jsme ho dostali v prodejní krabici, ale to příslušenství celkem klasické. Dostanete HTC nabíječku, která má oddělitelný USB kabel s micro USB konektorem a samozřejmě běžná pecková sluchátka. Jak vidíte, telefon má takovýto celkem nezvyklý design, už jsem ukazoval tady tu zahrnutou bratku. Pokud si ho prohlédnete opravdu zblízka a asi byste ho museli vzít do ruky, tak si všimnete, že telefon je odlisován z jednoho kusu hliníku. Tady nikde se takto nerozdělává, je celý hliníkový, pouze samozřejmě máme zde předominerální sklíčko na displeji. Zde u fotoaparátu máme takovouto plastovou část, která je z takového pogumovaného plastu, a ještě tady dole. Ta dolní část slouží jako jediná část telefonu, která se dá takto odnímat. Zde se dá tady sundat takovýto malý kryt a zde se dostaneme ke všem vnitřnostem telefonu, tedy baterce, SIM kartě i paměťové kartě. To možná rovnou ukážu. Ta baterie se vysouvá takto. No a zde už si můžete všimnout, že zde je SIM karta a zde paměťová microSD karta. Tak to tímto baterii zajistíte, aby nevyjížděla. Když zasuneme, telefon rovnou zapneme. Mezitím budeme pokračovat v prohlídce toho jeho těla. A nejdříve parametrově to vyjádřím, takže ten telefon na výšku měří 112 mm, široký je 56 a hluboký 11,5 mm. A díky tomu, že je samozřejmě kovový, tak váží trošku víc, a to 126 gramů. Ve středu vidíte displej, který se nám rozsvítil. Ten má holopříčku 3,2 palce a na dnešní poměry už celkem menší rozlišení 320 na 480 pixelů. Ten displej má samozřejmě technologii AMOLED a dotyková technologie je samozřejmě kapacitní. Pod displejem se zde nachází čtveřice hardwareových tlačítek. Máme zde tlačítko domů pro přechod na úvodní obrazovku, menu pro kontextovou nabídku, šipku zpět pro přechod zpět a tlačítko s lupou pro kontextové vyhledávání. Zde si všimnete i klasický ovládací prvek u nových HTC telefonů, a to je tento optický joystick, který slouží zároveň i jako potvrzovací tlačítko. Klasicky telefonu opět chybí spoušť aparátu hardwareová, tedy nemáte zde žádné tlačítko. Nahoře potom máme tlačítko na vypínání, zapínání telefonu v případě zamykání displeje a 3,5 mm jack konektor pro připojení sluchátek. Na levé straně už se skrývá pouze toto kolebkové tlačítko pro regulaci hlasitosti. Vidíte, ve spodu máme už pouze ten micro USB konektor, který slouží pro veškerou konektivitu, tedy pro spojení s počítačem i nabíjení. Samozřejmě nesmí chybět mikrofon ani uško pro poutko. No, na té zadní straně už jsem ukazoval tady tu jedinou plastovou plochu nahoře. V ní se skrývá takto optika fotoaparátu. Ten fotoaparát má rozlišení 5 megapixelů, má samozřejmě autofokus a přisvětlovací LED diodu. Telefon samotný pohání procesor od Qualcommu, který je taktovaný na 600 MHz a k dispozici má telefon 384 MB RAM. Jak už jste určitě z pohledu na ten telefon poznali, tak telefon obsahuje uživatelské prostředí od HTC nazvané Sense a ty bystřejší určitě poznali i to, že ten telefon používá operační systém od Google s názvem Android. Konkrétně je stále ta verze Androidu ve verzi 2.1, i když někteří jeho kolegové, jako například větší bratříček HTC Desire, už dostali update na Foreo 2.2, tak u Legendu to oficiální cestou ještě nelze ten update udělat. No, to prostředí HTC Sense už jsme si ukázali na hodně telefonech, takže já to vemu tak zrychla. Máme tady klasicky k dispozici 7 ploch, na které si můžeme skládat widgety. Máme jich tady hodně připravených přímo od HTC, které padnou do toho prostředí HTC Sense designové. Klasicky tady máme hodiny s počasím, například tady mám přehrávač, malý kalendář, záložky na internet.
funguje tady i to multidotokové gesto, kde si takto oddálíte tu plochu a máte rychle přehled mezi všemi těmi 7 plochami a můžete si mezi nimi rychle a pohodlně přepínat, například takto. Tady máme i widget, kde se nám integruje výpis ze sociálních sítí, jako je Twitter a Facebook a podobně. Menu jako to klasické, máme tady ikonky všech aplikací, posouvá se ze zhora nahoru. Jak vidíte, ta rychlost je celkem ucházející, telefon samozřejmě nepatří mezi high-end, to znamená, že nemá ten aktuálně nejrychlejší gigahercový procesor, který se běžně do telefonu dává, ale i s těma 60 MHz myslím, že je ten telefon pěkně použitelný a ovladatelný v tom základním prostředí. Ukážeme si například i telefonní aplikace, máme tady aplikaci pro vytáčení čísla. Ta nabídka programu je opravdu podobná jako v jiných Androidech s HTC Sense prostředím. Tak to myslím z rychlého pohledu na HTC Legend opravdu všechno. Já vám děkuji za pozornost a pro více informací vás opět odkážu na psanou recenzi, v které je toto video přiložené.